Tak jo, máš připravené ty vysílačky? No, mám je. Tak jednu si dej do ucha a druhou si dej... Mám. Do kapsy. Do kapsy. Hele, víš, jak by... Ale možná mě ještě napadl jeden plán. Ten tvůj byl sice dobrý, ale ještě můj. Necháš... No, je. Tak poslouchej. Vlastně, necháme se zajmout. A vlastně necháme si u sebe nálože, které si schováme. Prostě uschováme si je tak důkladně, aby nás aby je nenašli. Potom ještě ty vysílačky si schováme úplně důkladně, aby je fakt nenašli. A prostě potom to odpálíme. To ty věci chce, to ty nálože chceš sežrat, aby je nenašli? No hele, ty máš železnou ruku. Pravda. Tak ty bys si jakoby ty vysílače dal do té ruky a nálože bys si dal taky do ruky, kterou ti určitě prodávat nebudou. A já mám taky kousek železné ruky, pamatuješ, ne? Ten jed, kurare. No. Jo. Jseš ale svině, no to je jedno. Takže já bych se tam taky mohl v podstatě schovat. Tak to zní celkem dobře. Já si myslím taky, ty ve. Pokud nás teda spíš netka nezabijou. Proč by nás zabíjeli? Však dá se říct, že ty jsi byl geneticky i geneticky upraven. Nejen, že tě ovládali tím okem, že jo? Pravda. Ale pořád jsem rád, že jsi můj táta, že jsem tě našel, ty vole. Protože... Já taky. Ale furt to je mi líto, že mi lidi zabili tvého bratra. Co už. Ale chceš tam vyrazit za pár dnů, nebo už třeba zítra? No asi za pár dnů, ještě můžeme získat nějaký věci a tak, průzkum, omrknout tu budovu a tak, víš co, taktické možnosti nějaký. Mohli bychom jít za tím kamarádem, ale no mohli bychom to vzít jako postřecha, jako minule ty. Přesně. Tak ráno, nebo už teď? Půjdeme ráno. Dobře. Opět? Ale ti jasný, jestli nás... No. Odhalí, tak ho budu muset zabít asi, jestli nás bude chtít zavolat policajty. Jo, však on to není můj kamarád ani tak, on je to spíš takový můj informatel, že prostě co on vidí, tak to mi zavolá na vysílačku a řekne mi to. Dobře. Tak, dobrou teda. Dobrou. Pamatuješ si, tam bylo tvoje doupě. Jo, ty už to dokonce taky spravili. Taky se divím, ty vole. Hele, máš ty pružinové boty? Jo. Dobře, já taky, takže to bysme měli s těma pružinovými botama skočit. Tak skákej první. Skákej. Dobré, easy. A vlastně, neodpalovali jste tu budovu? No jo. Počkej. Že vypadá úplně stejně. Počkej, že by to opravili za ty 2 roky. Možná to nespadlo celý, možná jenom třeba vršek. Taky si myslím. Taky, že jak to Lukas toto odpaloval, jdeme. Ale nenápadně hlavně. Jasný. Lukáš, pamatuju si, jak jsem ho zabil. Seš ale šulda. Ano. Zdravím tě, Trevore. No jo, čau. Můžeme dovnitř? No jo, pojď. Vedu i tátu, když už tak. No jo, jasný. Čau. Dobrý den. Čau. Posedíme se? No jo, můžem. Dobře, hele, tak máš pro nás ty informace? Jaký? No přece ty, které jsi měl najít na tom internetu. Jo, ty myslíš tyhle, jako o šachtách a tak? Ano. No takže, mají tam 3 ventilační šachty, myslím. Ano. Pak tam mají vězení, kde mají uvězněnýho nějakýho vojáka, který vám chtěl dát nějaký informace, nebo se k vám chtěl přidat. Sam přesně nebylo napsaný. A myslím si, že valí tomu nějaký Konstantin, nebo nějak tak. Co to je do prdele za jméno? To je jak z nějakého středověku, ty vole, to je divný jméno. No, dál. Tak jsem si říkal. Pak tam má takovou jednu skrytou chodbu, ve který skoro nikdo neví, až na toho Konstantina, a tam prej má nějaký svoje
Nějaký věci, o kterých nikdo neví. To tam vůbec nebylo napsané. Jenom o té chodbě. A nic víc tam o tom nebylo. Takže počítám s tím, že tam budou nějaký dokumenty nebo tak něco. A prej, že tam v tom sídle je prej kolem něco, prej kolem 100 vojáků, to tam chrání. A asi 30 z nich jsou nějaký elitní jednotky, které se k něm přidali. Jak tam může být 100 vojáků? To se ptáš mě, to tam prostě bylo... Jako v té budově nebo v té chodbě? V té budově, to tam chrání. Wow. OK, dobře. No. Pro nás dva to nebude jako mě žádný problém. Já si myslím. Dobře, tak teda díky za informace. Já se ještě tady poradím. No, já se tady ještě poradím s tátou, jestli můžu. No, v pohodě, v pohodě. Hele, já si myslím, že nám kecal. Co ty? Já taky. Řekl nám toho méně než dříve. No, toho jsem si taky všiml. A navizíval jsem se na ten net a tam to bylo. Ta v té šachtě ukrývá bombu a plán, který chce s tím zničit celý svět. A jo, jenom... a víš ještě, co je tam v té šachtě? Co? No, nevím, jestli ti to říkat. Ale tak... Řekni. Má tam vlastně... Není tam 100 lidí, ale má tam 15 až 30 lidí a... Jsou to kopie jako ty. Cože? Vypadají jako úplně stejně jako ty. Kopie mé vlastní osoby. Ano. Myslí stejně jako ty. A tak dále. Takže nejchladnější zabijáci. Jo. A možná jsou lepší i jak ty a já. To bych neřekl. No tak když jsou stejně, no... Hele, co kdybychom zabili toho Trevora? Určitě, nahal nám. Dobře, tak tam půjdeme, přijdeme k němu a ty ho zabiješ. Dobře. Tak jo, hele, Trevore, je mi to líto. Dobrá práce. Jdeme. Jdeme. Ačkoliv, když nebo... nad teďka přemýšlím, tak jsme trošku cizí hoši. Počkat. Přespíme tady. Dobře. Tak pojď si... Ty se vyspí, já budu hlídat. Dobře, když tak mě probuď. Čau, tati. Čau. Jak jsi vyspal? Jo, dobře, tak vyrazíme? Můžem. Ještě mě to napadlo, že... Bych se mohl, víš co, jestli tam jsou ty falešný deadshotové, tak bych se mohl mezi ně vnísit a pak je zabít. Hej jo, ale to je dobrý nápad. Tak co kdyby si mě vzal jako rukojmí, přišli bysme tam a jakoby vydal bys, prostě, vydal bys mě jim. Krát skrý si někam dobře pistoli. No, já u sebe pistoli nemám, ale tak si to všech, tu vysílačku mi dej. Okej, okay. Tak, no a vlastně tady byla ještě tyhle truhle jedna pistole, je mě tady schovanou ten tvůj kámoš, tak na. Dík, tady máš ještě lano, si to vem. Tak dobře. Jo, schována, můžeme jít. Tak vyrazíme, těsně před tou budovou tě jakoby svážu. Ok. Tak dobře, jdeme na to. Svázení vidíš, ještě. Jsou v okně. Dobré. Tak jo. Tak jdem. A teďka, no, mohl jsi mi to zavazat až tam. Pravda. Ale víš co, nechci, aby to když tak viděl, že se zavazuje teprve tam. Tak jo, pojď, teď už mě veď radši. Bude to takový jistější. Říkej nějaké slova, chápeš? Jo. Hoši, vedu zajatce. Dobře, tak hovem do vězení tam dozadu. Dobře. Samotný syn. Dečo to, běž. Ty vole, nemusíš mě kopat do prdele, jako, ale v pohodě, že jo? Musí to být věrohodný. Běž. Tak tady máš zpátky tvoji výbavu. Ok, díky. Tak jdeme dolů, ne? Vedu zajatce. Ok. Běžou vnitř.
Dostanu nějaký jídlo? Na nic nedostaneš. Jo, mám tě prý vyměnit na hlídce. Jo, dobře, díky. Hej, tato, otevři mi, rychle. Co to je za týpka? Nevím, ale otevřem mu. Jdu tam, zavři mi tam s ním. Ty. Kamo, kdo seš ty? No, dobře, takhle nějak. Já se jmenuji Jacob, ty seš Max, myslím. Ano. Říkali mi o tobě, měli jsme tě jít přijít zachránit. Konečně, někdo. Když tak, já jsem Jacob, co už jsem ti říkal, a tady tohle je Deadshot. Čau. Těší mě. Teď už mi jdu milovnej, bohužel. Jak bohužel? Ne, dělám si srandu. Dobře, hele, otevři. Mně se nechce, ale ne. Tak jo, jdeme asi. O, konečně svoboda. No tak, jdeme nahoru. Vyrazím to. Ty vole, ta železná ruka působí, ty vole. Působí. No ale v tom případě, kudy se teďka máme dostat, když tady jsou zabrané žebříky všude, potom tam zpátky jít nemůžem. A... Vy to hlídejte, já se došel kouknu dolů, jestli tam třeba není, víte co, nějaký tajný východ nebo něco. OK. Fajn. Hej, táto? No? Musíš tu nějak moc dolů, našel jsi něco? Jo, pojďte. Maxi, pojď dolů. Fajn. Ty vole, nechci moc řvát, ty vole, nebo... Přesně. Ty vole. No toho nás už určitě slyšeli. Tak počkejte. Běžte a já to tady zavřu. Co to do prdele? Ne, zpátky, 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 zpátky! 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 Kurva. Zavřít. Já tam jdu, budu si myslet, že jsem jeden z nich. Jsou tam tři. Tak jo, jdi. Čudoši, jak jdeš jich to? Čau. Jo, dobrý. Teď jsem chvíli hlídal ve vězení. Já jsem trošku ztratil paměť, kde je vlastně ten chlápek. Ten, co tam už nějakou dobu. Ten chlápek? O, já nevím. Měl by být v té celé, kde byl tam ten tvůj kámoš. Nebo ten vězeň. No ty tam furt jsou, už někdo přišel nahradit vylíce. Jo. No nic, běžte se tam ještě pro jistotu podívat. Jem. Rychle, sprintem. A počkej, a co Konstantin? To serem. Hlavně, momentálně, ani nevím. Přesně, já nevím navíc, jestli tu momentálně je. Jo, a jenom máme menší problém, ztratil jsem ty bomby. Do prdele. Jaké bomby zase? No, měli jsme odpálit tady tuhle budovu, akorát, no, chápeš. Ale nebudeme se tady zdržovat, jdeme. Jo, a jinak zamkl jsem to tady, takže teďka je to náš barák. Takže... Dobře. Pojďte. Hele, dá to? Pojedeme tam do toho našeho paláce, nebo do té naší vesnice. No mohli bychom. Zase si něco potrénovat? Můžem. A nebo zůstaneme tady, já bych asi zůstal tady, co ty na to? Tak, jako něco potrénovat bychom mohli, ale to můžeme i klidně tady. No jasný, ale tady nemáme na to takový prostředky. Pravda, ale zase můžeme trénovat i boj, víš co, jako na střechách, tak aspoň máme střechy různě na střílení a tak. Ha. Hele, když jsme to tady tak už rozvedli, kam by ses asi teď vydal? Já bych se asi vrátil. OK, a ty Maxi? Já jakože vás teď asi poznávám, tak já bych byl pro, abych byl tady, jak se dostal. No zase víš co. Jakoby, že si zdrhnu, takže tě budou hledat tady v městě. To je asi pravda. Ale tak, teď je to na mě, že asi? Asi jo. Okej. Okay.